Nacházíme se u nás v tělocvičně, v naší mini tělocvičně a kluci vás pozdraví. Ahoj. Tak a dneska zahajujeme trénink. Začínají kluci kotrmelcama. Tak jedem, hoši. Tak. Ještě uděláš. Tak Danečku, ty se uklidni, protože teď Ondra cvičí. Běž taky ukázat kotrmelec, jaký umíš. Určitě neumíš takový hezký, že ne? Tak, bude následovat. Bude to probíhat následujícím způsobem. Teď kluci udělají kotrmelce. Potom bude moje rozcvička, předvedu vám ji. Co se Ondrašku stalo? Tak, budeš dělat ještě kotrmelce. Daní, běž udělat pár kotrmelců. Jestli ne, tak končíme kotrmelce. Ne. Ne? Tak pojď udělat pár. Já pak to postavím. Ale ty jsi něco po mně chtěl, tak pojď udělat taky něco. Jinak auto. Nebude nic, Danečku. Já jsem chtěl auto. Takhle bychom si nerozuměli. Udělej pár kotrmelců. A na oplátku zítra taky něco bude, protože já když něco kluci chcou a já jsem se rozhodla, že po nich budu taky něco chtít a potom to bude takový, že něco za něco. Ne, abych já něco dělala a oni nic. Oni musí se taky něčím zasloužit. To si nedá nic dělat. Takže Daneček teď dělá kotrmelce úplně super, Danečku. Daneček vzal Ondrovo tričko a má rukávy jak dlouhatánský. No, to asi stačí. Tak. No, takže to byly naše kotrmelce. Jo! No, tak. Jo? Tak, teďka bude následovat moje rozcvička. Moje rozcvička se, jak už víte, skládá z toho, že rozcvičuju ruce. Tak. Na obě strany. Tak, a snažit se je takhle jako překřížit. Ono je to takové těžší, ale je to, to dobrý na rozcvičení. Tak udělám samozřejmě větrák podle našeho táty. A Danečku, ty tam nalez, protože já teďka potřebuji, aby mě Ondra natočil. Ondrašku, ty tím nemoty. No ale... No ale jinak Daniel by tam bažil. Tak, to je větrák. Teďka co udělám? Tak se takhle rozkroužím. To je taky dobrý v rozcvičce. Tak Ondrašku, ty se video natáčí. Jsi hlavní kameraman. Jak to víš? Ty? Ty jsi hlavní kameraman. Jak to víš? No teď jsem mi svěřila točení. Tak se snaž, abys to udělal dobře. Tak. Tak, teďka dělám ty kliky, jsem říkala ještě takhle. To je taky dobrý na ruce. Tak, super, na ramena a tak. Tak. Mě pak bolí ramena. Ale to nevadí bez bolesti. Nejde pořádně nic. Tak teď hlava ještě, protože to mě blokuje krk. A to je nepříjemné, ale nejhorší je, že já úplně nemám jako dobrý rovnovážný aparát. Takže já když udělám takhle, tak mě se takhle točí se mnou celý pokoj. A je to nepříjemné. Jo, takže to musím opravdu zlepšovat. A teď vám ukážu, jak ho zlepšu. Já si takhle... Hele, mohla bys zkusit udělat kotrmelec. No tak to. Jo. A i když aikidu jsem dělala kotrmelec. Tak to zkus. Tak, Ondřík, netoč s tím. Tak a já ho zvětšuju tak, že takhle snažím se zapřít hlavu. A stát trochu na hlavě. No nech to, já ti pak pomůžu, teď to nech. Tak. Ještě jedno. No to teda docela bolí, ale jako trošku to pomáhá. Tak tohle je kobra. To je kobra a my jsme kdysi v aikidu dělali rybičky a to je to, že vyskočíte a jakoby na těch rukách se zhoupnete, až jako padnete na to břicho. Ale to kdybych udělala teď, tak se zabiju. Takže to zkoušet nebudu. A to jako bylo... Tak si máli, by se to rozplácla. Ahoj. Tak. Takže tohle je kobra.
No a teď se pokusím teda zvednout, jestli mě nebude muset zvednout jeřa. Tak a... ještě rovna, no. Tak. Tak, teď zkusíme. Přišel bych všechno rozpohybovat, tak ještě tady to cvičím. Což nechápu absolutně. No. Tak, potom já jsem měla různý cvičení, ale to zatím jakoby na tu rozcvičku asi by stačilo. Tak. Potom bude následovat teda box. A o boxu vám ukážu, co pomáhá od toho, abyste se dokázali uvolnit. Tak, Ondrašku, můžeš udělat střih. A bude... Tak, takhle mám krásně zabandážovaný ruce. A já tady to sním. Dá se boxovat, ale teď potichu den. A dá se boxovat jenom v těch bandážích, ale nejlepší je to z rukavy sami. A já už to tak, si. Takže já jdu na to. Jo, poč. Jo. Jo, to. Tak, Ondro. Ale je totiž jiněnka tady, já jsem si... Kolik tam je? 5, 8, 10. 7 a 22 sekund. Tak nemůžu. 2 sekund. Hlavně, Ondro. Ne. Ještě. Asi by stačilo. Tak. Stačilo. To byl můj box. Střih. A protože u boxu je hrozně důležitý dech, já už jsem na to přišla. Protože dřív, když jsem blbě dýchala, tak jsem se dusila. Protože je to fakt náročný, když musíte furt takhle. Je to dechově hodně náročný box. Tak jsem se naučila jakoby trošku dýchat. A to tím stylem, že se snažím jako vydechovat. A hrozně mi to pomáhá. Nicméně, teďka můžeš takhle potočit, Ondře. Ukážu vám jedno takové cvičení dechové. Nejlépe je zavřít si oči. Já to takhle chápu. Tak a teď děláme nádech. A Aikido, protože já jsem chodila do Aikido ještě s jednou kamarádkou. A my jsme tam cvičili a jako docela nás to bavilo. A jezdili jsme i na letní školu. Já jsem teda byla, ona ne, Anička, ale já jsem byla. A takže jsme docela jakoby se tam něco i učili. A tohle jsme tam dělali jako dechový cvičení. No a teď vám ukážu ještě v sedě něco. Tak. Sedíme se takhle co nejpohodlněji a snažíme se nadechnout. A teď si představujte se zavřenýma očima, že jste někde na horách, kde je úplně krásný, nádherný, čerstvý vzduch. Prostě je tam úplně hrozně hezky a příroda nádherná.
A vy se nadechnete prostě tu vůni, ty přírody, toho duchu. A zacpete si potom levou dírku, jednu dírku nosu. A nebo v podstatě nemusíte asi, ale začnete jako vydechovat. Takže udělat. A jak vydechujete, tak si představujete, že vydechujete za sebe prostě všechno špatný. To znamená třeba i nemoc, nebo prostě nějaký nepříjemný pocity, nebo jestli vás někdo naštval, tak si prostě za sebe to vydechnete. A představujete si, že to prostě jde pryč a úplně to od vás utíká. A vy jste úplně jako čistí a takový prostě, a takový najednou prostě uvolnění. Tak, jeden. Pět, už vás. Ačku nech maminku, ona se uvolní. Tak, můžete to třeba provádět tak minutu, teď je to jenom na ukázku, ale když vás u toho nikdo nebude rušit, takže si zalezte někam do nějakého kouta a tam to zkušte, aby tam byl úplný absolutní klid. A nikdo vás nerušil, protože já si teďka věnuji to k mému, jakoby, dá se říct, já nevím, takovýmu jakoby, takový psychologii a takovým věcem, že se snažím jakoby trošku i o tom něco číst. A jinak, kdo mě naučil tady to boxování na pytli, tak to byl náš táta. Protože já jsem absolutně jako boxy představovala pod pojmem, jako že to je, že si rozbijete jako huby a že vám poteče červená, jo. On mě jako naučil, že tomu tak není a já jsem na tomu jakoby vděčná, protože mě to pomáhá, no. Takže jako, jestli si představujete, že box je něco, že si tam rozbijete huby a potočí vám krev, tak ne, není to tak jako úplně, jo. No v zápasech teda jo, v zápasech to tak dopadá. Vstat, ale jakoby mě to pomáhá, co se záleží, komu co vyhovuje, jo. To já nikomu nevím, ale... Jako je to dobrý. A v zápasech to většinou tak dopadá. Děkuji táto, protože bez toho bych nevěděla, co to je to. Takže náš táta mě tohle to naučil, nebo můj manžel Saša, že jo. Tak, no a takže to bylo tohle. No a já nevím, co bych vám ještě, už asi to by asi dneska tak stačilo. Takže zatím. Ahoj! Ještě chcete něco říct, nebo ne? Tak asi stačí. Tak jo, tak se mějte pěkně. Ahoj! A zase se uvidíme, něco natočíme a budeme zase se nějak jako nějakým způsobem setkávat. Tak jo, tak ahoj! Ahoj, tak řekni ahoj. Ahoj!